Gabry. To už jsme fakt v luftě. Měli jsme něco tam, jsme tam. No, to tady tak motá zatím, to se otočilo před chvíličkou. Ahoj! Už jsou prťaťovci. A tak do kolika metrů to nastoupá? Obyčejně. Poznáme, ale většinou nemá smysl vás brát výš než na úroveň Sněžky. Ale ono, jo, i na tou zemi to pak uvidíte, že je to všechno stejný. Od určité vejšky, takže... Tamhle už je srneč, kde na to? Počkej, tam musím sledovat, má na hlavě. No jo, mohl být tak. To by mohlo být do kuku, říkaj. No. Fuj. Je, tam je zajíc. No jo, tady je zvěře. No. Tam je tam. Zdar? Dejka letím balónem, kamaráde. Já pojďme až směrem na Kali. Mám o to příště vede benzín, tak tam ho zase zavolám, jo? Dobrý, čau. Já? No nevím, kamaráde, co vás to neodnesne do Afriky, tak hodinu asi, hodinu. Dobrý, brnkím, jo? Čau. Dobrý, ne? No super. Teď jsme podle tlakoměrného výškoměru 550 metrů, no 570, nad mořem. Já teď tam vidím autobus, tak jde do toho, do
do Bohdele, a to se teda vrátila. Voté, jo? Dobrý, zdár. Já bych za raky spát, že točí pivo už. Ano, Gusto? Zdar. Už jsem ve vzduchu, no. Tak, už úplně... No, upálavý, zatím tam nic nevidím. Jo, zatím tam nic nevidím a tady před náma je něco, ale to je od nás asi 50-60 kiláků. A jde to tady, se to otočilo na čistý západ. Jelo to prakticky na jih a teď to jde čistý západ. Máme výkonnické ten, na vraždí, co? Jo, na mě výkonní. Pálíme se nahoru, nebojte. Víš, tady neporučíš ničem. Jsi dali kolek, podívejte? Jdu. Dneska si to zeštělu na své oči, jo. Tam je seko. Končíte. No, dáno. Jo, přesně aha. Tak. Ano. Ano. Síko. Ano, sékoš, síkoš. Tam jsme teď letěli minule, takhle těsně podél toho lesa, tam to byl tvrdý boj. No. Zraky, tady je nějaká fabrika? No, ne, jsou Boudy, textilka. Textilka? Jmenuje ta osada Boudy. Aha. A dál už jsou skryje. Tam jo, dál. Tady. Tady. Jsou skryje. A to jdeme pořád podél... My vlastně letíme teď podél říčky Loučky. Podél Loučky. Podél Loučky, až pojedeme vlastně... Jo, jo. Dívejte, kde všude jsou kombajny. Dívejte, jak se všude dýmí od kombajnu. No jo, tak snažilo si co nejde. No, rychle to osekat, protože neděla, pondělí, úterý už to zase vypadá blbě. To jsou dukovaný ty kombajny. Ano. Vědě. Jo, a i tamhle ty dvě, to nesou být daleko nevím, to vádně. Už tam mají vůbec dvě. Teď vědce vytáhneme trošku nahoru. Tam je kravičky jsou. Co, má strach nebo co? Nebo jenom zlobí? Tam bude ten hál. Vždycky to hál. A slíbí. Je to ještě, to je nová věc a tam je ten žárek, ne? Honzo, já i Ginskouška rádi, já. Takže kluci, je to čistý západ a nějakých
14 až 18 kiláků v hodině. Když se vydejte někam na západ, i podle toho, jak to čmoudí u kombajnu, tak se to otočilo do té fronty, co jde. Rozumím, ale to spíš to v podnice to nebo po té hladině? Já si myslím, že mě to nakonec trošku doleva pustí, takže to asi spíš vemte tou spodní cestou. Paráda. Tamhle už je Brno. Paráda. Na Brno. Tam je Brno. No jo, Brnisko už je kousíček od nás, jasně. Je Bystrc vlastně tam ty pod tím lesem je Bystrc. Od toho doprava nahoře jsou Kohoutky, tam ty dva, tři bílí, takový výrazný bílý body. Tam přes ten průkuk, jak se díváme, tak to je vlastně směr na Bohunickou nemocnici, tam je Bohunická nemocnice. Na té úplně druhé straně je vidět Popelnica, Hády, a vedle toho ten velký blok, to jsou vinohrady Líšeň. Jak kde ale zase, jo? Tady to pěkně vidět, tady pak je se kousek do Bělice. No, na to nesmíte chytat. Na tento čudlík. Jo. Je, 512 je to hrané. Ne. To je jak kukuřic. Pšenice, ne? Pšenice, to je teda černý, že? Kolik mám bubnu? Má ho prázdné. Hoj! Teď přijdeme do toho mraku, to je paráda. Je tamhle taky plnej štáru. To je volu tady, co je. Kde jo? Ty jsme čváry tady, to je krásné příroda. Takové škodíky. No, něco jaká taková malá chajdloubka tady byla pěkná. No. Nebo teda pěkná. Tohle ta kukuřice je chudá teda. To teda jo. Tady jsme vysoko a jsme na kamení, no. To je tak polehaný to období. To je tak polehaný, no. Ježa, mané.
No jo. To až tady budou svít teda tak. To už je posečený to. Ale tady tohle. Ale no tamto no, no to polehlo. Tak a už zase půjdeme dolů. Rozhlídli jsme se ještě trošku, moc do dálky vidět není. Ale je. Ale jo, Brno vidíme, v pohodě. Dukovany jsou taky vidět, jak tak ještě. Takže jdeme dolů. To bylo na vrchu, kdybych to tady ještě vej. Jdeme na vrch. Právě přelítáme kousíček severně od Nové Vsi. Jsme pod vám auto, rybníčku. Oni jsou tamhle. Aha, no, už tě vidím. Tady jsou rybníčku, tady. Teďka jdou, ne? Teď jdou. Nebo něčím, tak aby se on mohl manévrovat, tak tam bylo potřeba velký odstup, aby to měli. Těch 600-700 metrů. Oni tam je rybníka. To akorát nevyšlo, ne? Otázka, co to je? No to na tu dálku se těžko dá poznat. Dalekohledem asi jo. Kdyby se dala řídit tady na haň. On jde doleva, chalem to doprava. To je nejkrásnější, tady to lítání těsně nad zemí. To je úplná bašta. To je takový vznášení se, kráčení vzduchem. Pšenice tady vychozený od prasat, mohlo by tam něco vědět. Dívejte, ultralightík, ten se na nás přiletí podívat. Ten přiletí za chvíličku. Letí na nás, se podívá. To je tam je balón. Jo, tam máme konkurenci. Tady je prkáš lidí, je vždy. Že jo? Takový cvrkot tady. A hezky si nás nalítává. Ježa. Mává. Dobré.
plochy. No jo? On si prostě zakryplje. Co to je za dědinu? Joškovi zraky, hned se podívám. Je to tady. Radňoves? Velký katastr je Radnoves. Radňoves. Mm-hmm. Radňoves. Honzo, přelítáváme Radňoves. Nerozuměl jsem? Libochová. Jo, dobrý, takže my to bereme to furt vlastně přímo, ne u nějaké té hlavní silnice přistaneme. Ne, zdar, mojí míre, letím balónem. No, seču asi nějakých 100 000 metrů na zemi. Pak máme skafandry paráda. Spoluletkyně. Od těch dob, kdy to balonové letání nebylo až tak bezpečné, jako dnes se traduje, že ten, kdo poprvé letí a šťastně se vrátí na zemi, jako by se po druhé narodil a musí být řádně pokřtěn. Jo! I vy budete řádně pokřtěni. Získáte svá nová balonářská jména, která se budou skládat z vašich křestních jmen. Marie Monika. Pak je tady Josef, Karel a Pavel. A z místa, kde jsme přistáli jsme u Horní Líbochové. Což je hrozně, já si myslím, že mu padne ruka, než jsem to napsal. Takže všech vás šest svorně bude z Horní Líbochové. Vás poprosím, abyste tady takhle čelem sem poklekli každý na jedno své pravé koleno. Takhle, šup, do řádku, pojďte. A jdeme na křtění. Takhle pěkně, jeden vedle druhého do řádečku, čelem proti mně. Ten pravý. Ano, napravý. Ty brejle jsem dáš. Dobře. A já vás křtím ve jménu větru, který nás unáší v dál. Větr. Ještě taky? Taky. Ve jménu země, na kterou se vždycky rádi vracíme, trošičku se předkloňte, jenom trošinku, a pak už nemotat hlavou nic. A čekejte teď chvilku. Ve jménu té země, na kterou se vždycky rádi vracíme. Ve jménu ohně, co nám dává sílu letat pořádně, opál, máme rachostáno. Takže ať nám holky zahoří. Ať nespajruju, prosím. No, co jste ještě? Ne. Máte nějaký to antihodlavý? No, jasně. Jo, tento. Tak, ještě jedno. Tak, ano, oheň nám krásně zahořel, ale jmenu vody, to je základ čeho živého. Už nám to pěkně hoří. Jo, hezký zapálí. Tady opatrně na pliskéře. Tak, hezký. Tak, setřepte to panstvo z té hlavy a povstaňte, dámy pánové. Já vás ctím na Marii, Horní Líbochové. Vítám tě mezi balonářami. Z Zlatého dvora. Já vás ctím taky na Marii z Horní Líbochové. Vítám tě mezi balonářami. Já vás ctím na Moniku z Horní Líbochové. Vítám tě mezi balonářami. Já vás ctím na Josefa z Horní Líbochové. Vítám tě mezi balonářami. Já vás ctím na Karla z Horní Líbochové. Vítám tě mezi balonářami. Já vás ctím na Pavla z Horní Líbochové. Vítám tě mezi balonářami. Nalejeme dám a máme ještě druhou flašku, takže se bude chlastat do oleju, já. Tak, já se jich doprovodu, kdo si může dát, pojďte za mnou, vy určitě můžete.
Tady. Paní může. Jak vidíte, Jirka Korn to hlasovala.